Čau lidi, je tady Prove Your Fitness a opět po měsíci a kousek. A jsme tady s menším zpožděním, protože s tím vším humbukem, co se tady děje teďka kolem CrossFit Games Open a s dalšíma povinnostmi, které máme, se nám prostě ještě nepodařilo dát dohromady všechny vaše výsledky. A pracujeme na tom a během pár dní rozhodně ty výsledky budou. A zároveň s tím chceme vyhlásit workout číslo 3 pro březen, tak abyste na ně měli ještě pořád nějaký čas. To znamená, že workout číslo 3 pro Prove Your Fitness, jak už jsme slibovali, bude jeden z CrossFit Games Open workoutů a je to 14 jednička, kdy během 10 minut musíte stihnout udělat co nejvíckrát 30 double unders a 15 snatchů. Muži minimální akceptovatelná váha 34 kg, ženy 25. Nebudeme dělit na hobby verzi, protože ten workout je dostatečně naskerovaný. Takže posílejte všichni tyhle ty videa, kdo už máte ze závodníků CrossFit Games Open natočený, posílejte videa, které máte natočený. A tímhle tím pádem si myslím, že to je všechno jasný. A myslím si, že na vaše videa. Připomínám, že hrajeme o pytle pro Genexu, který jsme ještě nerozdali, ale rozdáme. A kategorie hobby hraje o trička, který jsme ještě nerozdali, ale až to všechno vyhlásíme, tak to všechno rozešlem. Jediný výherce, který převzal cenu, zatím je Míša Palová z Ledna. Ale všechno doženem, takže se snažte dál. Těšíme se na vaše videa. Držte nám palce v open. Čau.